Zdravím všechny pařany, kteří se dívají na můj kanál, zdraví vás Fimlar a vítejte u dalšího The Binding of Isaac Afterbirth Plus. Jinak, co jsem se díval ohledně itemů, tak jsme si víceméně všechny řekli, takže nejsem úplně zablbá, ale jenom trošičku, protože jsem si to samozřejmě neuvědomil. A půjdeme na nový run. Musím říct, že je naprosto super, že Kain jako takovej má hard uši challengeovku a teďkonc se půjdeme podívat na Jidáše. Protože Jidáš je svině. Ale mám ho rád, on má knížku, takže to je fakt jako suprová. Tam tu bombu klidně necháme, z toho třeba něco bude. Nepovedlo se mi to a bom. Nevadí, takový v pohodě. Tak co potřebujeme, bylo by, ouf. Oni naštěstí se sešrotěj a wow. Ale když prděj, jak to není úplně pěkný. Oni odhazujou. Tím, že prdí. Neprď. Ty už vůbec ne. Děkuju. Máme klíč? Super. To jsem moc rád. Ně. Tam toho asi nemůžeme zabít, teda. No, nevím. Tak jedno prdelatý, dvou prdelatý, všechny možný prdelatý. Už tebe peníze, ty jsi byla bohatá moucha. Tohle ničit nebudu. To je zabijárna, jako. OK. We put bombs in your bombs. Máme bomby v bombách v podstatě. Mitroš, zrovna. Já to tam nastrkám. Tak, jsme tam toho moc nenastrkali. Nevadí. Nevadí. Tak, tebe bych chtěl zabít a tebe taky. Bouchni o to, ne, Teď bouchni. A máme bombičku a klíč. Já, hotovo. Boss. Máme tady faminiáka. Mám Jidáše fakt hrozně moc rád díky knížce Book of Belial. Tady je fakt skvělá. Uvedlo se, dostali jsme Ball of Bandages, takže když se nám povede jich mít ještě dvě, myslím tři, tak je to úplně super, ale nejspíš to nevyjde. Nemáme na to klíče, bohužel. A zatkoni, to jsou tyhle ty s těma blbejma kukuříčkama. Tady půl srdce, pěkný, ale asi na nic. Ježiš, skovat do rohu. Klíč, vezva. Ježiši. Ale hnus. Ale my to využijeme trošku jinak. Víte, že máme bombičky v bombičkách. Jsou hodný už. The Fool. To je moc pěkný. A teď to nemyslím špatně nějak, fakt vůbec. Máme tady bombu. A penízky. Půjdeme se teda podívat do challengeovky, kterou v podstatě nemusíme dojíždět. Protože je to zbytečný. Ahoj. Tak, challengeovku máme hotovou. Nebudu to sice celý zabíjet, když nemusím, že jo. To je snad jasný. Myslím, že je to i logický. Nebudu si přidělávat práci přece. No, máme tady zlatou místnost, ve které je creaky sad. Damage up. A ne malej zrovna. To je moc velký damage up. A moc se mě líbí. Už jsou na 3 rány a ne na 5.
Takže to je fakt bezvadný, fakt super. Taky to je moc, Mimochodem je docela zajímavý, že Guppy a Cricket tak byli v podstatě fakt mazlíčci Edmunda. Takže je to od něj dost morbidní, že vůbec něco takového tam dál, ale zase na druhou stranu my víme, že Edmund není normální člověk a nikdy jím nebyl. Takže bude v pohodě. Telepils, jsme zase někde v říti. Tady nemůže být tajná, doufám. V podstatě i doufám, ale zkusíme to. Myslel jsem si to. Takže nic. Jdeme se podívat do obchodu. Tam jdu. Co to je? Já nevím, ale chci to. Tam je tajná. Tak dobře, tak si to rovnou vezmem. Co to je? I see the future. Tarot cloth. A Joker. Joker se nám určitě moc hodí. Určitě, a zase mám online Steam, super! Ne, to úplně není super, ale nic s tím neudělám. Tak, Littlehorn, trošku si zvednem damage, ať to rychleji ubíhá. Na jednu ránu tyhle koule jeho ošklivý. Jo, tu bombičku, to je mi úplně ukradená. Basement Boy, nedostali jsme ani jednu ránu a Pyjamas jsou 4 soulový srdce. Máme tady lítání za 2. Ano. Moc děkuji. Máme lítání. Tohleto je neskutečný štěstí. Máme lítání, velkou damage, Book of Belial a ještě jsme udělali Basement Boy. A ještě máme Samsna. Curse of the Unknown. Ano, moc dobře vím, že máme lítání, nebojte. Já se spíš teď jenom bojím toho, co budeme dostávat za předměty. Pop. Tududut. O, tyhle bomby ne. Dobrý. Tři rány. To, aby jsme tyhle ty blbečky zabili. V pohodě. Tak, co máme dál? Jsou tyhle Ala Aka Tavry. Tak. Hotovo, nic. V podstatě se nám to nevyplatilo. Ale. Bombičky, Jaj, my nemáme. Bombičky teda máme, ale klíč ne. Zkusíme speed up, super. Proč to obíjám, teď mám lítání, bože můj. Já se přiznám, že bych tady zkusil fajnou. Vstup do zlaté místnosti je už oficiálně otevřen. Takže bezva. A máme tady ještě křížkový šutr. Pojďte ke mně srdíčk. Aha. OK. Technology. Přiznám se, že nevím, jak moc mě to zmlátí, ale uvidíme. Bude to dobrý. Tohle bude. To bude OK. Tohle se mně bude líbit. Takovej trošku jiný brimstone a damage nám zůstává. Klíč, půjdeme do obchodu, musíme najít obchod, to je pro nás asi stěžejní. Až najdeme obchod, tak můžeme krásně pokračovat dál, nic. Co jsme dostali? The Empress, to nechci. Oh, prosím, máme 2 jokery. To znamená, že já se odsud odportím. O do prd. Tohleto je strašně hezký. Bohužel úplně nevím, kolik máme života. Pentagram je jasný. Máme Krampuse. A myslím si, že vezmu i Dead Cat. A použiju ho na to, aby jsme si vzali Kupis Tail.
tohle bylo hodně, ani nevím, spíš nerozvážný než cokoliv jinýho, protože já nevím momentálně vůbec, kolik mám života, nevím vůbec nic a jsem prostě úplně mimo. Každopádně nepotřebujeme nikoho zabíjet a my si jdeme otevřít naše dvě truhly, které máme skovaný. Tady jedna a Bob's Brain, fojí, ten nemám rád. Nemohli jste si vybrat něco lepšího. Já jsem si neuvědomil, že máme Petrified Poop, což pro nás znamená, že máme brutálně obrovskou šanci, ne-li 100%, jak na to koukám, že nám z bobku něco vypadne. Co máme tady? Oh, Dimage Up! Steven! Ah! Beru, to je úplně super, skvělý! Dimage Up! Ke mně! Všechen! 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 Ps. Jako jsem jim dal instant. To si myslím jako, že je celkem přijatelný a docela dost se mi to i líbí. To beru. To jo, to můžu, to jako jo, to... Co máme tady? Bombu, jednu vošklivou, jednu hodnou a jdeme sem. Gerdy, můžeme si použít knížku a střílíme. Tak je tam srdce. Soulový, což je super. Děkujem. Tak ďáblik se nám nepoved. Goathoof je speed up, ale myslím si, že momentálně nám Petrified Poop dělá mnohem větší službu. Curse of the Blind, no tak to ne. Curse of the Blind, ne. Nevíme, co je to za itemy, který budeme sbírat, tudíž budeme nějak doufat, že budou dobrý. I found pills, jsme jenom hezčí, to je všechno. Nějak to moc jiný efekt nemá, takže je úplně v pohodě. Tak pavoukoň. Dobrý, máme tady penízek a obchod. Tak není. Book of Shadows. A The Bible. A je z nás Bookworm. Přizná... vypadáme zajímavě. Monocle a přesto technology. Já jsem vůl, já do toho vlez. Viděli jste to, jak jsem úplně šikovnej. Větší šance na drop bombiček. To úplně asi nechcem. Všáme jednu sem. Dobrý, takže tam to byla knihovna, se mě moc úplně nepovedlo. Co prosím? Ne. Klíček nedostanem. Spousty srdíček, ty nám jsou úplně na nic. Mě malá houba. Akorát jsem ji viděl, teda později, ale viděl. Ty brďo, já chci klíče. Uf, nemám. To je náš Guppy's Tail, tak umí právě tyhle krásné věci. Tak není to 100% šance, je to jenom velká šance a zase prd. Ach jo, to je obrovitánská škoda. Vůbec nic. Ty umíš lítat, já umím taky lítat. Bob's Bladder, Creepy Bombs. Když dáváme bombičky. Tak zanechávají po sobě bordel. No hele, co my s tímhle jako provedem? My nemáme žádný klíče. A já bych rád nějaký klíče měl. Jakože dost bych rád měl nějaký klíče. Jako jediný, co by nás mohlo zachránit, jak je Bombsar Keys. Nebo I Can See Forever.
Ježiš, Envy, k toho jsem už taky dlouho neviděl. Ten se nezměnil. Jak by se taky měl měnit, pro boha, hele. Mám slocket? You feel her love. Nevím popravdě moc teď už, co to dělá, jo. Říkám to na rovinu. Dobrý, dvě srdíčka, OK. To je přijatelný, ale já potřebuju tajný. A přiznám se, že tady vůbec žádný nejsou nikde. Ach jo. Tady jsme vzali, co jsme chtěli, byl tam Book of Shadows a Bible. Bible máme lítání a potom tam bylo Shadows a Shadows dělá pěknou vícičku. A to, že máme nesmrtelnost. No, tady to nám asi nějak nepomůže, ale pro pocit. Tady není tajná, takže bude tady. Tady jsou krásný srdíčka, který tam jsou úplně na nic zase. Já bych sem chtěl hrozně moc klíče. A fakt jakože hodně moc bych je chtěl. Asi furt pamatuju ty, co dělají, což jako mě dost překvapuje. Tak, co tady máme? Polydactyl. Můžeme mít dvě pilulky. A tohle puberty. Že nic extra. A co máme tady? Spousty pilulek, což je možnost. Tears up. Are you a wizard? To naštěstí na tohle nemá úplně. Health up. Zase are you a wizard? OK, jdeme dál, nedá se nic dělat, už to začíná být trošku špatný v tomhle. A máme krampíka tady. Nope. O, ty hajzle. Head of Krampus, ale máme tady Lump of Coal. Čím dál střílíme, nebo čím doletí ta střela dál víc, tak tím pro nás lepší, větší damage. Takže když budu vlastně od nich co nejdál, tak tím větší damage oni dostanou. Prosím, máme klíč. Ne, jo, dobrý. Prý dobrý ještě. Speed up puberty. To můžeme klidně použít. Zkusíme to, ale zatím se daří. Nebo třeba sem. Zase nic. OK. Jeď. Klíč. Oh. Dobrý. To by možná stalo i za to srdíčko, co bychom dostali ráno. Hele, teď se daří. Bezva. Máme tam pilulu. I can see forever. To je super. Máme možnost vidět tajné. A co máme zde? Bombičky. Aha, dobře. Mr. Boom. Tak, Boomkov Belial nám přidává i šanci na ďábelskou. Nějak mě to úplně, nějak jsem na to úplně zapomněl, ale penitýry nejsou špatný. Risk. Blbost. Já jsem, ale tenhle ten je zajímavý, protože on koho se dotkne, tak z toho se stane vlastně čampion. Z té potvory a je to fakt docela zajímavý. Bohužel nic, nic, jdeme do velké místnosti. Tady to nějak vyřacháme. Vedlo se nic, je tam tajná. Klíč. Máme klíč, spousty peněz. Tady je miliarda srdíček, který nám můžou být úplně ukradený. Tak jdeme sem. Tady máme klíč, zabijeme klíčníka. Máme toaleťák. Duct tape. Ne, tak to není toaleťák. Tohleto je, no, izolačka.
To byla blbost. Já jsem si to pokazil. To je zbytečně. Kartička death. Damage do všeho. Proč by... A, bomba. Čekáme. Klíč. Klíč dobrý. Tady už jsme byli, všechno vymlátili. Aha. Takže se půjdeme podívat sem a až sem. Tajná tady není. Dobře. Takže by mohla být někde jinde. Tady asi těžko. Dobře, takže jdeme normálně do obchodu. A nebo se půjdeme podívat ještě sem. Tady nic není. Tak máme tady ale obchod. Je tam bumerang, který... stejně budeme muset někdy vzít. Takže ho vezmem. Vezmem si knížku. Vezmu si klíč. A jdeme měnit. OK. Chaos. Co teď? Vezmu si srdíčko. A to je všecko. Přiznám se, že Chaos jako takovej už dělá, nebo že dělá to, že můžete i v místnosti klasický dostat ďábelský předmět a opačně. Takže, hele, Guppy's Head je z nás Guppy. Oh yeah. Je z nás Guppy. Takže už to zase začíná být masakristický, protože mouchy mají dvojnásobný damage, než mám já. Takže fakt bezvadný. A navíc mouchy jsou super. Baterčička. Když to použiju, jenom damage, nic jinýho. Dobře, já myslel třeba, že by se nám ještě zvýšila šance na ďáblika. Bohužel. Tak, jdeme do obchodu. Ale, Holy Grail. To je health up a lítání. Nejsem si jistý, jestli ho máme už v našem item poolu. Ale myslím, že je to asi úplně jedno. Protože lítání máme. Máme boss, na kterýho bych mohl, ale nechci zbytečně přijít o nějaký itemy. Navíc speedruny nebo jako tyhle ty věci. Potom budeme dělat stejně, tak jako tak, se všema. Tak. Dobrý, máme ještě možnost získat ten grál. Tady někde by to mohlo fungovat. Jako fungovalo to, ale ne tak, jak bych úplně asi chtěl. Takže prd. Dobře, stačí říct, v pohodě. Tohle můžeme taky odbouchnout, možná tam bude něco pro nás zajímavého. Retrovize, no to je super, to je slovo do pranice. Prachy, můžeme si ji pro grál, dostaneme health up, to už je nám asi stejně jedno. Můžeme to vzít až potom, teď tam nepůjdu. Teď je to zbytečný, nějak moc extrémně nám to nepomůže, takže je to jedno. Tak tady nic, co tady, hele, soulovka, neřešíme, jdeme dál a ještě můžeme dolů, tam bude zlatá místnost, tipuju, mělo by to tak být, doufám, že to tak bude, srdíčko a bomba. Dobrý, půjdem dolů. To bylo vše. Knihovna. No hlavně tam jsou dva itemy. S tím, že jeden je něco moc pěknýho. A nevím, co to je. Mama mega. Je to item na jedno použití. OK, to funguje jako bomba. To jsem vůle, použil tu def místo toho, abych... One makes you small, to je dobrý. OK. Mr. Mega, blast damage, plus 5 bombiček.
prachy. Ty berem. To instantuje. Serafim. Náš kamarád. OK. Funguje to na 3 místnosti zjevně jenom. A byl to instant. Nebo, nevím, třeba velká damage jenom. Nevím. Já doopravdy netuším. Takže já si vezmu, co je Holy Grail. A půjdeme dál. Už tam stejně nic moc jiného nezbývá. Tak jdem. Aha. Tak dobře, instant to není. Nevím, co je tohle. Bloody recharge. Vypadá to jako, že budeme rechargeovat, když budeme krvácet, nebo když dostaneme ránu. No tady byl vlastně ten speed. To jsem mohl jít do toho speedu ještě. To bych zabil asi taky, no nic, tak tohle jsem asi pokazil, protože ono se to otevřelo díky tomu, díky tý mama bomb zjevně. Protože určitě myslím, že jsme to nestíhali. Jsem si tím naprosto jistý, ale stejně jsme se tam nějak dostali. Takže mama bomb je celkem zajímavá věc. A já doufám, že mám pravdu, protože... Protože jinak by mi to mrzelo, kdyby ne. Prachy, klíč. Bomba a prd, dobře, spolu srdíčka, který si můžeme strčit vedle sání, protože nám úplně na nic. Co máme tady? Fade Polaroid. Vždycky jakoby zešedivíme, nebo jako sepijovka, tak takováhle barva. A oni nás nevidí, budou jakoby confused pro tu chvíli. Jako vážně. Tak. Aují. To bylo jasný, že jo, že dostaneme ťafu. Co máme tady? Miliony věcí. Vše bezvá. Tady čubinu. Hotovo. Super magnet. Magnet, který k nám přitahuje úplně všechno, ale vzhledem k tomu, že my máme lítání, tak je to celkem asi jedno. Se protlačila truhla ven. Tak. Jdeme nahoru. Tady je prd. Hezky. Další dvě srdíčka. Callus, you feel stronger. To znamená, že my jsme mohli chodit po spajkách. Callus je v podstatě jakoby mozol, nebo v tomhle tom ohledu něco takového. Takže jenom, abyste věděli. Ne, takže my rechargeujeme, když zabijíme. OK, tyhle segry už jsme tady měli. Hezky, větší šance na drop a je země Serafim. Dobře, tak jako jo, máme další transformace, jako proč by ne, jako já jsem spokojen, já rád. Jako docela hodně, takže jako já jsem fakt spokojen. Dobrý. Srdíčko, One makes you small, máme menší hitboxu. Jsme malinketí, vše super. Máme tady arkádovku, kterou si myslím, že můžeme asi jako úplně v pohodě odpravit. Takže co mi tady? Jako máme dost věcí, takže je to úplně jedno. Půjdeme sem. Křížkovej šutr. Klíč, ano. No já myslím, že můžeme jít asi rovnou dál. Hotovo. Máme ďábelskou, jdeme se podívat rovnou za panem ďáblikem. Super úplně.
You unlock Shadow Baby. Michael Hanger, Tears Up, dobrý. Curse of the Unknown. To mám asi úplně fuk. My prostě někam půjdeme a rozmydlíme to. To je challengeovka. I tam, bohužel, máme tady Čubáka. Loki, dobře, ten dostává hodně ťavky. Hotovo, děkujem, jdeme dál. OK. Já jsem nevěděl, že fungují furt, já myslím, že to stihnu. Bohužel jsem to nestihl. Co máme tady? Klíč, bombičku a tudu a tudu. Tak. Ty jo, oni byli dost chytrý, všimli jste si toho. Nic, půjdem nahoru. Hele, my jsme to trefili. To, co to je? My fate protects me. Nevím, co to je. No, uvidíme. Moc brzy. Hotovo. Mnohokrát děkujeme, máme Hotovsona, naprosto super, děkuji mnohokrát, zvládli jsme ho Jidášův jazyk, každopádně zvládli jsme to úplně superově a krásně a teďkonc mě zajímá, protože jsme zase sežrali nějaký itemy, tak si příště řekneme, co nějaký ty další itemy dělají, protože já to samozřejmě sám nevím, začíná to odsud, asi tak nějak. Tady ještě něco, to jsme si říkali, máme tady ten jumper cables. No, ono ještě někde něco určitě bude. No a to bude nějak poskovávaný. Každopádně já vám moc krát děkuju za to, že jste zhlédli tuhle epizodu. Doufám, že se vám líbila a uvidíme se u dalších epizod ze hry The Binding of Isaac Afterbirth. Mějte se pěkně, zdraví vás Fimlar a čau čau!